Ok, dámy a pánové, jmenuji se a vezme to let's play na hru Minecraft. Dneska si očivně zahrajeme Minecraft, mám lagy, ale nevadí. Takže dneska si očivně zahrajeme Minecraft. Nebude to černý Minecraft, protože já jak píp jsem prostě si smazal save a už to bohužel nejde vrátit. Nebude, já nevím, já to mám vlastně přes multiem, vlastně dělal mi to vlastně, nebo ne, dělal. Já jsem to dělal sám, ale dá se říct, celé jsem si to pak ne sám. No, nic. Takže dneska jsme úplně obyčejném vanila Minecraftu, rozhodl jsem se to natáčet, protože teďka jsem to Minecraft velmi chytl, jakože žádný bez modů, vlastně úplně takhle celý normální obyčejný Minecraft mě fakt velmi chytl a jsem si prostě říkal, že to každý natáčí, tak proč to nemůžu natáčet já, sice to nebude tak mít asi velkou sledovanost jako obyčejný červený Minecraft, ale Minecraft, ale bohužel já se s tím musím nějak vypořádat, že mám vlastně rýmu, jak jste už možná pocitli z mého hlasu, tak mám už rýmu, mám i kašel, někdy se kašlu, to ještě ale stopnu video a asi proto to bych takhle nějak řekl. Takže, co si vytvoříme? Vytvoříme si nic, protože máme tady, jak můžete vidět, doufám, že to není moc dál, já víš, ok. A asi takhle nějak. Jen vám chci poděkovat za neuvěřitelných 20 odběratů, které jsme dosáhli neuvěřitelně rychle a prostě pořád to nemůžu jak pocítit, kýpka, super. Takže vlastně úplně super, vlastně máme skoro 20 baratů, já jsem nesmírně věčný. Jo, a uhlí, to je super prostě. Takže asi takhle nějak, když to vždycky stopnu, že se mi tady chci smrkat, já prostě tu rytmu, je to prostě blbý. Jestli to určitě to znáte, já určitě to určitě znáte, protože ta rytma je fakt jakože blbá. Asi tak, chtěl jsem natáčet nějaký mod, ale pak jsem si řekl, že by nemuselo být špatné začínat úplně novou sérii. Chtěl bych dosáhnout nějaký číslo, aspoň 10 tady té série, aspoň 10 dílů, pak třeba 20 a pak to vlastně takhle postupně 30, 40 až třeba do stovky. To by bylo úplně prostě epický, bylo by to prostě epický číslo, vlastně stý díl, ne státý díl, ale stý díl by to byl a pak by to bylo fakt dobrý. Pak chci určitě natáčet nějakou jinou hru, třeba Far Cry 3, pak třeba Assassin's Creed 3, vlastně Assassin's Creed Revolution, myslím, že se to nějak jmenuje, pak Brotherhood a vlastně Assassina celého. To by podle mě nemusel být špatný nápad natáčet Assassina, protože Assassina moc nenatáčí lidí, nevím, teda neviděl jsem u nikoho třeba let's play na hru vlastně Assassin Revolution, takže jsem vlastně neviděl žádný let's play na tuto hru na CZSka scéně, na české a slovenské YouTube scéně, ale nemůžu to nějak vyjadřovat, protože já se na české a slovenské YouTubery docela dozdívám, ale nedívám se vlastně na Assassina obyčejního, abych to nějak nemusel spoilerovat, že se to právě teďka stahuje přes Ubisoft vlastně přes Uplay, nebo Uplay, říkejte si, jak chcete. A jinak hraju vlastně s texture packem Faithful 32 pack, a je to teda Minecraft 1.5. A asi tak, chtěl jsem si počkat na novou verzi, která vyjde za několik dnů, asi několik měsíců, nevím teďka přesně, já jsem to nějak nedíval na to, ale má být 1.6, vlastně, kde budou aj třeba, že kde může být aj třeba kovboj, takže tam bude aj laso a tak podobně. Myslím, že by tam mělo být aj koni, vlastně to byl ti nejzajímavější, vlastně to bude jak mokrý čas, ale budou koně. V tom samotném Minecraftu budou koně, takže prostě tady budeme takhle prostě tak běhat, prostě tady tak bude celou dobu běhat nějaký kůň. Pak si myslím, že můžeme aj osedlat, to nevím jistě, ale myslím, že jo, a nevím, teďka jistě. Já jsem ještě googlovám, já prostě nějak takhle spoileruji, ale vlastně za to ten vlastně Mojang, myslím, že Jep. Jep, nevím, teďka někdo vlastně, protože dosáhl nějakých těch kopí, hodně kopí a já se musel vysmrkat, takže já jsem vám zanedlouho, no vlastně za sekundu se ti nesám ozvu. Ok, lidi jsme zpátky a teďka si vyrobíme sekeru, už to zase vysmrká, ale bohužel, ne, sekeru už máme, takže si vytvoříme s tou šavu a ještě se potřebujeme něco natěžit. Já se radši vezmu sebou crafting a natěžím se nějaký dřevo, ještě třeba máme totiž málo, myslím, že nemáme žádný, ale tak to je úplně jedno. Bohužel, jestli vás nebude tento díl líbit, tak klidně dejte dislike, ale napište pro ty, co nevidí, co je to dislike, tak je to vlastně nelíbí se, jestli vám nelíbí toto video, ale nechápu ty lidi, co dají dislike, třeba 10 disliků na video, je to jejich účet,
si tvrdí třeba 10 účtů, aby vlastně dislikeovali nebo aby prostě hejtovali vlastně někoho, co se stalo třeba mě. Už jsem na to přišel, měl jsem hodně hejtrů, ale přišel jsem na to, že to jsou, je to jedna skupinka okolo 10, nebo 10, spíš okolo 2 až 3 lidek, to bylo maximum. Takže to fakt nebylo tak, že to bylo prostě třeba, že to bylo třeba 30 lidí a tak, ale bylo to prostě 2 až 3 lidi, kteří měli třeba na YouTube vlastně, na jako sociální síti, nevím, jestli se to říká sociální síti, ale tak se omlouvám, takže tam měli třeba založeno, řeknu, 10 až 20 účtů, což je pro tuto dobu velmi hodně a myslím si, že je to umožná, kdo si založí tolik účtů a pak se dává sám lajky a sám dislajky někomu jinému, který prostě úplně nesnáší a tak podobně. Teďka už se ale úplně vrhnem na toto, je to takový spíš informační video o tom, jsme teďka dlouhou dobu netočili, já se teda omlouvám, ale bohužel jsem byl nemocný, rýmu, neměl jsem vůbec čas něco natáčet, psali jsme čtvrtletky a asi tak podobně, protože teďka vlastně už je blíží konec roku, pak budou prázdniny a o prázdninách se nebudu vydávat žádné videa, protože mám jít hezky a pak nechci strávit celé prázdniny u počítače, což by bylo asi takový blbý trošku strávit celý den u počítače. Tady je něco, já se tam půjdu podívat, já se samotně docela tam bojím, ale nejsme včera v Minecraftu, kde by tady byly medvědí a tak podobně, takže si vytvořím ty vole. A co jsem málem pokakal. On mě zapálil, blbec. Fuj, jsem se teďka fakt lekl, ale tak v pohodě. Osvětím se to tady a pustím se natěžit. To je to možná taky a pustím se natěžit, ano. Jo. Takže očividně půjdu asi pořadně, tak bude, musím se osvětlovat. Ty zombie, to mě docela nisí, ale v pohodě. Takhle, a to není nic, ok, takže ztratím po pořadě to uhlí a půjdu tady o tom něco blábolit. Takže, ještě nevím, co jsem zmínil, jo, Faithful, který používám, tak jste to víte, dopozdírám nějakou hudbu, vlastně s tou no copyright songs, takže by tam neměla být žádná, nějaká hudba tam určitě bude, ale jak můžete vidět, tak mám vlastně tady music off, vlastně, což je vypnutý, a sound, což je vlastně zvuk ze hry, taky na 11%, což je takový optimální číslo, protože když pak máte nějaký větší číslo, tak je to takový divný. Jo, a ještě se vám chce něco říct, že si budu kupovat asi nový mikrofon, nevím to jistě, teďka se hlavně šetřím na nějaký hry, vlastně, protože mikrofon si možná budu kupovat, ale možná i ne, protože si chci koupit pop filtr, myslím, že se mi nějak jmenuje pop filtr, no. Prostě tak se nějak jmenuje, já nevím přesně, jak se to jmenuje, ale je to vlastně to, jak vlastně mluvím, tak třeba třeba jsem vám asi urval uši, no ale možná proto, protože to vlastně, když ten pop filter si nasadíte na ten mikrofon, tak vám tam nepůjde slyšet takový, jak vám to třeba syčí, prostě tak je takový blbý, no. A asi takhle nějak bych se vyjádřil. Ještě jsem měl tu prostě rýmu, já bohužel to nemůžu, je to tak. Bohužel mám rýmu, já se omlouvám určitě, ještě jsme tady nenašli žádný železo, což je iron, tam ještě. Ale no nic, ještě si chci vyjádřit k těm vlastně odběratelům, takže za 20 odběratelů nebudu dělat děkovačku, jenom vám takhle poděkuju vlastně takhle ve videu. A ještě něco jsem chtěl říct, myslím, že jo, ještě jsem chtěl něco říct, že až budu mít 50 odběratelů, asi stovka, až bude stovka někdy, tak udělám, já jsem třeba zase vysvětka, takže já to stopnu a hned sám ozvu. Ok, jsem zpátky, takže byl jsem u toho, nebo jsem se prostě vysmrkal, to vás vlastně nezajímá, ale vlastně najíme se jenom takhle, no, takže budu u toho, že vlastně my, nebo já, až budu mít 100 odběratelů, tak udělám nějaký takový složený challenge nebo vlog, je to úplně jedno, můžete si pak říct, klidně si, co budete chtít, speciál, pak třeba udělám fakt jako nějaký velký speciál, protože 100 odběratelů je prostě 100 odběratelů, je to super, já ještě sice nemám, ale chtěl bych to určitě dosáhnout. Prostě ta stovka, to je vlastně asi, já jsem první nečekal, že budu mít 10 odběratelů, pak těch 20, no 15 víš, pak 20 a teďka vlastně těch 20, což je super a nevím, jak vám poděkovat. U videa byl jeden dislike, jedno nelíbí se, ale to mi zase tak nevadí, prostě kolik je tam těch lajků a tak, nebo nějak 8 nebo kolem 20 lajků. Což je super, protože normální průměrný ten vlastně, když mám třeba 20 odběratelů, tak třeba z toho 3 nebo 4 jsou aktivní, ale teďka prostě všichni.
Je to super, vlastně je to i tím, že mi vlastně podporuje Super Kata, což nebo takzvaný Enter, pak třeba, myslím, že Patrik Celábek 88 má takový kanál z YouTube Gamers a Floky, Flocky, Gameplay, myslím nějak tak, a samozřejmě Nero Games, RiziPlays, který samozřejmě ještě nepodporuju, ale pak se s nimi nějak spojím, protože vlastně RiziPlays a vlastně RiziPlays podporuje hlavně vám, toho Nera. A ještě se chci vyjádřit něčemu. Vlastně dá se říct, že Vanted, jestli znáte Vanteda, určitě znáte, měl kanál Worldcrafting, měl tam přes 5000 odběratů, nebo co je tak, přes 4000 odběratů, což je bylo super, jakože to je fakt velký číslo. A vlastně on, dá se říct, jakože on, tak vlastně, on jak jste si všimli, tak si udělal nový účet Vanted Gaming, myslím, že se to tak nazývalo. A na tom kanále vlastně natáčel všechny videa a tak podobně, ale myslím, že jedno video, no, můžu se počít a neudělat si nic, ale spíš si asi udělám něco, ok. Když si ještě něco pobereme, hlavně osvítím, protože by to bylo nemilé, tady to nemít osvícený. No, takže teďka ještě k té věci, no, takže on si smazal účet, nebo ne smazal, ten Warcraft ten měl vlastně přes 4000 Robertovů a tak nějak tak měl něco prostě. A teďka má nový kanál, má tam přes 100 odběratů a neudělal díkovačku ani za 100 odběratů. Já nechápu tyto lidi, co vlastně si založí kanál a mají tam hned 100 odběratů a vlastně ty odběratelé mají tam z toho druhého kanálu, kteří vlastně podporují. Jo, to chápu, to je v pohodě. Ale pak nechápu lidi, co dosáhnou 100 odběratů. Pro něho to je asi nic, když je předtím těch hodně odbratů, že pro něho je to asi nic. Ale nechápu třeba, nebo chápal bych mě, třeba že bych fakt udělám ten speciál nebo tu děkovačku, to se nebojte, to já opravdu udělám, ale fakt nechápu ho, že nemůže udělat ani blbou děkovačku, která bude trvat jednu minutu jeho času, že proč nemůže udělat děkovačku. Tohle já nikdy nepochopím a asi nikdy nebudu chápat. Tak není to tady tohle, že bych ho nějak hejtoval, ale, nebo že bych nějak kamenoval, ale prostě nechápu to. Když prostě ten člověk už dosáhne těch 100 odběratů, tak už by za to měl něco těm fanouškům svým něco prostě dát. Neříkám, že třeba polibek, nebo něco prostě tvrdýho, třeba banán, nebo tak. Ale prostě už něco, ať pro něho udělají. Je to asi takhle nějak, já nevím, asi to říkám, je to vlastně jenom můj názor, takže třeba dalších 200 tisíc lidí může mít úplně jiný názor jako já. Ale no nic, teďka už věci k Minecraftu obejště jinému, takže jak jsem říkal, takže vy naše se by měly být, jo, super. Je, takže vy naše se by měly být koně, což je podle mě docela dobrý nápad, vlastně Jeba a celého Mojangu, vidíte, co chcete. Ale myslím si, že už je to přehraný ten Minecraft, já si myslím, že nejlepší byla prostě jedna osmička beta, tam prostě nebylo skoro nic a bylo to takový, jakože fakt ten Minecraft. Teďka už je to takový strašně ohraný, vlastně očividně ten celý Minecraft už je tak, už je tak za to nemavý, ale prostě chci ho natočit, protože já se tak nějak, že bych to nějak asi tak nějak udělal, no ale říkám, že tohle je jenom takhle můj názor, každý 200-300 lidí může mít úplně jiný názor jako já, ale nejspíš asi takhle, takže mě nemusíte ukamenovat, že natáčím Minecraft, nemůže mám jiný názor než třeba Pepa. Nechci urazit nějakého Pepu a takhle jsem to prostě řekl. Jo, pak jste to mi jenom napsal, že proč tam mám takový ty hudby, proč jaký ten klavír, ne, spíš prostě takový ty funky hudby. Já protože funky poslouchám, baví mě to a samotná funky hudba mě přivedla k samotnému budování. Jestli víte, co to jsou bící, ale očividně asi jo. Tak na ně hraju, takže bych možná udělal za těch 100 dobratů speciálně hrou na bící, třeba vlog, nebo prostě nějaký tutoriál, jak se naučit na... Jak se naučíte hrát na bicí, jsem řekl, že tam někdo se koupí na hra, napíše do komentářů, že na bicí umí hrát, samozřejmě, že facepalm, ok, takže, takhle nějak, ok, ještě jsem tady neviděl žádný iron, což je docela blbý, že se mi tady negeneruje iron, facepalm, jo, ok, jestli nevíte, co to je facepalm, tak se podívejte na Flagana, samozřejmě, že on je frajer, prostě mám přes 75 tisíc odběratelů, prostě super. A samozřejmě ještě Petrovi chci poděkovat a teda Petrovi chci pogratulovat za neuvěřitelný tisíc odběratelů, což je epické číslo. Nechápu, jak to už jsem dosáhnout, ale on se prostě zaslouží.
tak, už to nebudu spawnovat. Aby tady tak prostě třeba tý zombíc, tady prostě dá to a to, je, ježíš, Sammy, ahoj, dobrá, ok, a kam teďka se vydáme, tam, nebo tam, a tady, ok, takže jdeme tady, a jdem dolů, že, jo, ty vole, creepere, fuck, bitch, oh my god, Oh my god. Oh, skonečně iron, plný iron na našem videu, je první iron, uvědomí. Ale iron fakt už je jeden, takže to je nudý. Ha, mají zkrasný skoro 300 taky iron, teda. Samozřejmě bych to mít 300 taky ironu, ale máme 300, krásných skoro 300 taky uhlí, což se určitě bude hodit. To nezapírám, že by se to nehodilo. A teďka udělám facepalm. Ok, ale já bych to asi pro dnešek ukončil, protože nevím, jak ho natáčíme a nechci mít zase 40-minutový nebo hodinový díl, ale samozřejmě to asi není 40 nebo 50-hodinový díl. Aha, 50-hodinový. Facepalm! Dobrý, že ale dneska stačí to. Úplně mám hezký skin, epický skin. Aha. Ok, já jsem se potřebuji vysmrkat, ale já bych to asi protože už ukončil. Doufám, že jsem tento díl našeho prvního, druhého vlastně prvního let's play z naší série. Normálního singleplayeru ze Sammy samozřejmě. Doufám, že jsem tento díl líbil. A doufám, že mě budete nadále podporovat. Já vás taky určitě nadále budu podporovat v tom, abyste mě lajkovali, sdíleli vlastně videa a tak všechno. Abyste mě vlastně takhle všechno takhle nějak toto. A doufám, že mě na to nadále budete podporovat a. Aha, já nemám co říct, prostě, to nemusí, ještě tady dotěžím tady toto a v dalším díle si teda můžem udělat domeček, nebo si vlastně můžem tady někde, chci bydlet teda v jeskyni, to je asi jediné moje přání, a prostě, oa, tady kamo, teď ten to zabil, tady ten frér, teď to bude můj Pepa, ne. Pepo, zaleď tam, prosím. Pepo! Pepik! Pepik a Ludmila. No, Pepik a Ludmila. Ok, takže doufám, že dnešní díl líbil. Sdílejte toto video, lajkujte toto video, komentujte toto video, odebírejte můj kanál Sammy Games a Sammy Games, kde se to mě. A choďte na party hard, everybody, party hard, she call me baby. Nevím, nechápu, jak by to teďka mohlo napadnout, ale v pohodě. Já teďka si budu zahrát asi Far Cry, protože jsem si to koupil na Uplay, vlastně na Ubisoftu. A vlastně nekoupil. Tam mi to kámoš, ale nebudu rozuměla jeho jméno, jinak řeknu, že to je Let's Play, vlastně gameplay, nenatáčí Minecraft a má přes 70 000 obratů. Ale tam neřeknu, dal mi vlastně celý účet a to vše. Dobrá tady, takže doufám, že jsem tento díl líbil našeho Let's Play. Líbil samozřejmě, doufám a... Určitě, jak jsem říkal, že sdílejte toto video, vlastně sdílejte celý můj kanál, YouTube kanál Sammy Games, no a youtube.com/SammyGames a samozřejmě odebírejte můj kanál youtube.com/SammyGames a samozřejmě, že sdílejte toto video na youtube.com/MeneCerafák třeba, nebo Gogoman TV. No to ne, ale je to úplně jedno, ale takže doufám, že tento díl našeho Let's Play první líbil a to, že vy neukamonujete, že natáčím si multiplayer a že nenatáčím si channel Minecraft, když byste jinak nejde. Vlastně dimy, ale asi tak. Ty už mám skoro 400. Je to super, protože je takový dobrý pocit mít tolik uhlí, ale zase nemáme tolik iron. Nemáme vůbec iron. Nemáme vůbec iron. To bude další. Ok. Iron. A toto je co? Ok, ale za mnou musím žít, ty vole. Fuck! Aaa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 
Já to už nebylo takhle prostě. Ale tolik ironu, ale prostě úplně brutálně hodně kounu, prostě uhlí. Okej. Okay. Ještě teda těžím toto, já vím, že vás to nebaví, ale prostě začátky jsou začátky, pak se bude stavit, pak se bude buildovat, ale vlastně stavit a build je úplně to stejné, že?
No a co? Je to úplně jedno. Já se mám se prostě nemoc je nemoc, rýma je rýma a uhlí je uhlí a penis je penis. Baseball, ne. Dobrá, já se ještě vidím Dublin Iron, tak jsem myslím, že viděl tam naší ty kavárničce, myslím, že to jmenuje kavárnička, já nevím přesně, jistě. Aha, facepalm, aha. Já tady tomu našemu říkám, taká kavárnička, prostě tady, a to mi dojí. Už konečně nemáme tak málo Ironu, prostě super, je to super. A hop, a hop, a hop, a aha, a facepalm. Okay, gimme. Takže tohle bude mě úplně všechno, já potřebuji smrkat, ale teď už to nebudu stepovat, protože tohle je úplně jako v podstatě zrovna na kanále, youtube.com/vedrylLP, ne, dobrá, nás Pepa, Pepo, no, miluju lagy, prostě miluju. Miluju Bugy na Survival Games, prostě tam vždycky hraju na checksurvivalgames.eu, podívejte se tam a jsem řekl, že mi lajknete všechny videa, všechny, jsem vedle prostě. Jo, tohle jsem si udělal ty dva krumpáče. A už máme hodně Ironu, máme 15 Ironu, Okay. Baseball. Aha, tady si udělám prostě. Okay, tam byl zombík, ale ho si nebudu všímat. Doufám, že se tady už nikdo takhle nedostane samotnej. Aha, to tady nechám. A tady se bych stejně už neměl dostat. Stát teda. Fám. Doufám teda. Oh, tady další ten Iron, jak jsem říkal. Super, Iron máme super, teďka hodně. No, hodně nemáme, máme skoro 20. Což je málo. Jo, jestli budete chtít vydat z webku, tak nemám s ním problém, já mám webku blbou, takže by s tím neměl mít problém. Žádno. Facebook! Už stačí, tyhle. Vytvořím si furnejsku. Samozřejmě, že na furnejsi, tak dám si tam toto, nechám si vypalit Iron. A tohle bude ode mě úplně všechno. Samozřejmě se s vámi loučím já a sloučí se s vámi i má rýma. Takže čus!